Ahoj, já vás všichni vítám u dnešního videa, no a tentokrát tady mám kosmetické novinky a to za měsíc květen 2017. No a na úvod prozradím opět asi žádnou překvapivou novinku, ale je to informace o tom, že je toho tady zase hodně. Tentokrát toho přišlo hodně od L'Oréalu, takže vám to chci všechno ukázat, byla jsem na tiskovce, Demdaka, dost jsem i nakupovala, takže se to tady všechno sešlo a obávám se, že tohle video bude hodně dlouhý. Takže se pohodlně usaďte a pustíme se do toho. Začnu tou spoustou produktů z tiskové konference, na které jsem během května byla, a to od na tiskovce značky nebo spíš e-shopu demdako.cz. Tato tiskovka byla naprosto parádní, já jsem byla hrozně ráda, že jsem se něčeho podobného mohla zúčastnit. Nejen, že jsem tam potkala Lu, kterou jsem viděla poprvé naživo, jinak ji dlouho sleduju samozřejmě ve videích, ale za druhé to byla strašně příjemná a zajímavá akce. Já ty tiskovky obvykle moc nemusím, přímo ty tiskovky, kde bývají i redaktoři a tisk, mám ráda ty blogerské akce přímo jako určený pro blogery, ale tiskovky jsou většinou pro mě takový strašně odtažitý a jako moc formální, jsou takový jako pro mě nezajímavý a upřímně prostě na ně nechodím často. Ale tady teď jsem nedokázala odolat, protože, jak víte, Demdako se neorientuje pouze na kosmetiku, ale nabízí i spoustu věcí do domácnosti, zejména třeba i svíčky, protože z Demdaka můžete znát značku Village Candle. Proto jsem byla strašně ráda za pozvání a náramně jsem se to užila, protože na téhle akci byla ta atmosféra naprosto úžasná. Samozřejmě tam byla velká spousta redaktorek, kromě vlastně mě a Lu, tam žádný jiný blogeři, youtubeři nebyli, takže to bylo hodně pro nás tak jako neobvyklý, nebo jako nebylo to prostě přímo určený pro nás, ale bylo to i tak naprosto úžasný. Co strašně oceňuju, bylo, že se tam představovalo celkem 10 značek, které Demdako zastupuje, některý z nich vám tady právě ukážu. Co na tom bylo naprosto úžasný, z těch 10 značek přijelo 5 zástupců těch jednotlivých značek, kteří nám sami prezentovali tu svoji značku. Nejsou to české značky, to upozorňuji, jsou to značky z celého světa. Byly tam zástupci ze Skotska, z Anglie přímo, pak ze Španělska nebo z Portugalska, z Francie, fakt opravdu lidi z velké dálky, kteří vážili dlouhou cestu k tomu, aby se na tuhle tiskovku dostali. Bylo to teda naprosto úžasné a ještě jednou děkuji za pozvání, zastoupení Demdaka a pustíme se do toho, co tady od nich mám. Mám tady 2 produkty od značky Fickerts. Jsou to pro mě nové značky, nic jsem od nich v životě neměla, takže o to radši testuju. Převážná většina značek je i přírodního ražení, takže se tam určitě mrkněte. 2 produkty od Fickerts, krém na ruce s vůní ambry a sůl do koupele s vůní green tea. Ta sůl do koupele voní i takhle v tom obale. A je to naprosto okouzlující vůně. Já bych vůbec teda neřekla, že je to zelený čaj, ale mně to přijde jako strašně květinový. A mně to hrozně něco připomíná, ale já fakt vůbec nedokážu definovat co, ale je to tak nádherná vůně, že už takhle v tom pytlíku to voní a nedovedu si představit, jak to provoní tu koupelnu. Ještě jsem sůl neskoušela, mám jít v plánu co nejdřív, takže vám o ní určitě dám vědět. Stejně jako o tom krému na ruce, který je velký, má to 75 ml, má to nádhernou tuhletu kovovou tubu, mě se tyhle balení strašně líbí. A opět i ta vůně ambry voní úplně nádherně. Ambra patří mezi moje nejoblíbenější vůně, takže tohle to vítám a mám z toho ohromnou radost a rozhodla jsem se tohle nechat. Z těch spousty novinek, které mě dali k odtestování nebo z těch produktů, jsem nechala nějaké i do soutěže, to se nemusíte bát. Ale přiznávám se, že v tomhle případě to bylo extrémně těžké, protože všechno vypadá úplně úžasně. Další značka, kterou tu mám, je Panier d'Essence, což by měla být francouzská značka. Mám tady 2 produkty z řady Verbeny. Krém na ruce, zase takovéhle krásné maličké balení. Já už jsem o téhle značky měla jeden krém, už jsem vám ho kdysi ukazovala. Opět nádherná vůně a sprchový gel. Taky se na něj hodně těším a myslím si, že si ho vezmu brzo. Je tam opravdu cítit ta věrohodná vůně verbeny. Pokud neznáte vůni verbeny, tak třeba L'Occitane hodně používá tuhle vůni. Je to v podstatě hodně podobný, totožný a celkově i ten koncept té značky.
Další francouzskou značku, kterou tu mám, je Le Petit Olivier. Řeknu vám, že strašně krásně to zní, když to vysvětluje francouzka, nebo zástupkyně nám to tam vysvětlovala a teď je ona ta francouzština zní strašně jako zněle, takže to strašně hezky znělo i ten název. Mám tady s olivou, karité a arganovým olejem bezoplachový kondicionér ve spreji pro suché a lámavé vlasy. Nemám sice extrémně suché nebo lámavé vlasy, ale rozhodla jsem se ho nechat. Je to přece jenom trošičku něco výživnějšího a myslím si, že jednou za čas to neuškodí ani mým vlasům. Ty konečky občas mívám suší než kořínky u hlavy, takže to určitě vyzkouším ráda. Nechala jsem si ho. Další značka, která mě hodně zaujala, je The Scottish Fine Soaps, která, jak název napovídá, pochází ze Skotska a jak název napovídá, orientovala se ze začátku zejména na mýdla. Jedno takový tady mám, je to opět vůně green tea a i v tomhle případě je to nádherná vůně. Tady bych řekla, že ten green tea nebo ten zelený čaj je trošičku víc cítit a že tomu odpovídá. A já tuhá mýdla zase tak často nevyužívám, ale když jsem viděla tohle, tak jsem si říkala, že to vyzkoušet musím, protože to vypadá naprosto úžasně, je to v pixle. Ty vůně, ty mýdla jsou několikrát připouštěný, aby vůně vydržela až do konce celého toho balení nebo celé té kostky. Navíc opravdu ta vůně je intenzivní, vydrží a mýdlo hodně dlouho samo o sobě vydrží. Takže jsem na to zvědavá, těším se. No a pak tu mám ještě dva takhle vzorečky, dvě miniaturky krémů, nebo spíš tělových mlík. Jedno je z řady Olay, což je údajně jedna z jejich nejoblíbenějších řad. A druhý je Sea Kelp a obě nádherně voněj. Vypadají úžasně a já uvidím, jak se mě tyhle mlíka osvědčí do budoucna, bych si možná klidně nějaký koupila. Tohleto si, to Olay voní opravdu jak mlíko a Sea Kelp je trošičku taková naopak mořská vůně, tak špatně se mě to říká, ale chci říct, že to je prostě vůně moře, vůně soli do koupele a teď se mě nedaří na to navlíknout to víčko, tak je to. Takže nádherný, malinký tělový mlíka. Možná se sebou vemu na cesty, kam se chystám. Další, co tu mám a hodně mě zaujalo, je značka Castle Bell. Říkám to správně, jo. S tím, že tohle jsou produkty z řady Pore to Scale. Je to krém na ruce a je to vůně do interiéru, nebo spíš bych řekla možná přímo do šatny. Je to parfémovaná sašetka, říká se tomu, jak se tomu říká česky, prostě jako ten vonavý pytlík, tak. Já ho mám už daný dávno v skříni, nádherně provoní, je to vůně hroznu a red berries, takže červených bobulí a ta vůně tohodle krému by měla být stejná. Já jsem ho ještě neotevírala, protože jsem si ho dala do zásob s tím, že ještě uvidím, jestli ho dám někam do soutěže nebo někomu daruji, anebo si ho nechám, ale když čuchám k tomuhle, k té sašetce, tak si je pravděpodobně nechám, protože je to nádherná vůně. Navíc designy značky Castle Bell jsou úplně top, co jsem kdy v životě viděla. Strašně nádherný v obaly a co to vypadá to náhodně, takový luxusní produkty, takže to byl Castle Bell. No a poslední dvě věci, co tu mám, jsou pánský, který dostal ode mě Michal. Je tady Face and Stubble Wash, což je čistící gel od značky Percy Nobleman, což je relativně nová značka, že vznikala před nějakými 3 lety, jestli se nepletu. Je to britská značka a orientuje se zejména na pány, hodně dělá produkty na kníra nebo na fousy a vlasy, takže já tady mám tenhle ten gel, který teď Michal používá a konečně jsem ho naučila používat čistící gel. On předtím se taky ho nepoužíval, díky tomuhle teď začal, takže doufám, že mu to zůstane. No a ještě jeden pánský produkt a to je The Scottish Fine Soaps, ještě jednou a tentokrát je to Aftershave Balm. To používá, takže tohle byla i sázka na jistotu. Nádherně to voní, oba produkty tedy nádherně voní. Tohle je taková ta typická aftershave vůně a říkal, že už to zkoušel a myslím strašně nadával, že ho to štípe. Ono to jako je dobře, protože ono to štípat má, ale říkal, že chvilku nemohl vydržet, že to jako pálilo fakt hodně. Takže opravdu to asi důkladně dezinfikuje a čistí tu tvář.
Takže to byly novinky z tiskové konference z Demdaka. Další věc, které se zaseknu, je balíček od L'Oréal. Přišel mě obrovský balík, zase jsem část z toho přehodila nebo nechala, vyřadila pro vás a část jsem si nechala. Co mi přišlo a co mě hodně potěšilo, je tenhle Shine Wine Gear Botanicals Fresh Care, takže ocet na vlasy pro lesk vlasů. Je to nová řada Botanicals, která teďka vznikla díky hypeu ohledně přírodní kosmetiky, měla by to být přírodnější řada na vlasy. Tenhle ten ocet by se měl dát používat na mokrý vlasy i suchý. Já jsem ho používala zatím i jenom na ty suchý a je to celkem fajn, není to nic špatného, ale že by mi přišlo, že to nějak extra pomáhá na lesk vlasů, jsem si teda upřímně nevšimla. Uvidíme dál, zatím opravdu jsem to zkoušela párkrát. Pak mi přišly nové laky na nechty od L'Oréalu, které jsem strašně toužila vyzkoušet. Hrozně se mi líbí ty jejich nové lahvičky, s tím, že tady mám průhledný 110 krystal, což je top coat, a nechala jsem si 112 Blanc de Lune. Měla jsem ještě oranžové, které jsem si zkusila, ale pak jsem zjistila, že doma mám 4 podobný, tak jsem ho nechala mamce a druhý jsem nechala pro vás, takže ten ještě uvidíte v soutěži. Každopádně ty laky mě přijdou velice povedený. Líbí se mi odstíny, i když jsou takový hodně, jako řekla bych, obvyklý, co se týče nabídky na trhu. Nejsou tam žádný barvy, které by mě vyloženě nadchly a řekla bych si, jo, tak ty nikdo jiný ještě neměl. Jo? Jsou to spíš taky opravdu barvy, které můžete potkat i u jiných značek. Ten bílej je ale naprosto super a používám ho pravidelně. Dneska mám taky bílej a to je teda jiný. To není zrovna tenhle ten, ale už jsem ho měla na nechtech asi 4x. Ty laky nádherně schnou, vydržejí mě bez top coatu asi 2-3 dny a kryjou pěkně i ten bílej ve dvou slabších vrstvách. Ten top coat je super, dělá ten gelový efekt, který já mám hrozně ráda, to znamená zafixuje ten lak na nechty, udělá ten gelový efekt a lak vydrží o další 2 dny díl, takže ten top coat je za mě naprosto super a ten můžu doporučit. Další věci, co jsem si nechala, jsou řasinky. Jako nevím, zase se projevuje moje sběratelská vášeň, která se čas od času mění. Jednou ráda sbírám řasinky, teďka, jindy rtinky, tvářenky a prostě se to takhle různě střídá. Tak momentálně mám asi takovou jako úchylku na řasinky. Přišly mi celkem 3 a všechny 3 jsem se rozhodla si nechat a vyzkoušet. Možná z toho pak udělám nějaký souhrnný článek nebo video, protože těch řasinek tady mám teďka daleko víc. Zatím jsem zkoušela Volume Million Lashes Extra Black, což je klasika. A dřív jsem ji měla a naprosto mě vyhovala, neměla jsem s ní problém, tak jsem si říkala, to je taková sázka na jistotu, tak tu si nechám. Ale teď mám ty řasy nějaký krátký a propadaný a vzala jsem si tuhle a zjistila jsem, že najednou mě na těch řasách nic moc nedělá. Že jako je nabarví, možná trošku dodá objemu, ale jsou furt takový jako nějaký, jo, furt taková stejná délka, všechno a moje řasy prostě potřebují víc. To víc jim dodává řasenka The Colossal Big Shot, tahle ta nová od Maybelline, která je naprosto super. Já celkově řasenky Maybelline mám ráda, víte, že Color Sensational je úplná pecka a všichni milujou, tak i tady ta Big Shot je naprosto super, krásně prodlouží řasy, dodá jim objemu a zároveň oddělí, takže je opravdu fajn řasenka i na ty krátké řasy. A poslední, kterou jsem ještě neskoušela, jedinou teda, ale na kterou se hodně těším, je False/Superstar X Fiber, což je nejnovější přírůstek do téhleté řady. Je to dvoufázová řasenka, z jedné strany je kartáček, který má tuším rozdělit a nabarvit řasy, a ze druhé strany je kartáček, který by měl snad zahustit a prodloužit, jestli se nepletu. Jo, takže je to tentokrát teda dvoufázová řasinka, ale obě strany jsou černý. Jak předtím byly dvoufázové řasinky, které měly každá jinou barvu. Byla myslím vždycky bílá, černá. Tak tohle je oboje černý, já jsem na to hodně zvědavá, zatím se na to snáší docela dost chvály. Další produkty, co tu mám na oči, je od L'Oréal Ultra Precision by Superliner, což je oční linka, kterou používám hrozně ráda, už ji mám důkladně vyzkoušenou a tu linku zbožňuju, mám ji na očích i dneska, používám ji teď vesměs každý den a je úplně super, tato linka mě hodně baví. Já jsem na to četla rozporuplný názory
Ale za mě opravdu super. Uděláte novou linku. Je fakt, že občas to potřebuje ještě přetáhnout jednou, jo. Někdy to udělá fakt černo-černou, někdy ne. Ten kartáček je měkký, dobře se mi s ním pracuje, linka i hned zasychá, zůstává na oku výrazná celý den bez změny. Opravdu udělá tenou linku, mega tenkou linku, což já oceňuju kolikrát. A za mě je to povedená věc, jako fakt mám ji ráda. Obsahuje to navíc takovou tu kuličku, kterou pak, jako když zachrastíte, něco jako je ta shake dřasinka dneska od Rimmelu, tak tohle je něco podobného, když to zachrastíte, jak dostanete tu barvu na ten štěteček, je to zajímavé. Od L'Orealu ještě další věc, a to Infallible Blush Paint, což je asi jediná věc, kterou jsem dosud ze celé té dávky produktů neskoušela ani jednou. Je to tvářinka, je to takhle tahle ta tuhá tvářinka ve styku. Jak jsem říkala, neskoušela jsem, vyzkouším co nejdřív. Odstín je to Pinkabilly. Ten se bude možná na jaro, teďka na léto už hodit, protože jako teďka je taková ideální doba, kdy podobný červený růžový tvářinky nosím. Ještě dva produkty Narty od L'Orealu. Mám tu matnou Color Rich Matte 463 Plum Tuxedo, což je opravdu nádherná barva. Já jsem původně myslela, že rtěnku si asi nenechám, jenomže tuhle barvu nemám ve své sbírce a říkala jsem si, že ji prostě mít musím, takže tu jsem si nechala a vlastně je to ještě teda druhá věc, kterou jsem dosud neskoušela. Co jsem vyzkoušela a mám ji dneska na rtech, je Matte 407 Smoke Me Up, což je ten lesk na rty rtěnka, která by měla být matná. Matnou ji mám až teďka, ona totiž poměrně dlouho schne na těch rtech. Co absolutně nemůžu vystát, je aplikátor, kterým se mi to blbě nanáší teda. Ještě vám ukážu i tu tuxedo rtěnku. Takže rtěnka je tady, je to taková fialovo-růžová. Uprostřed najdete tuhletu věc matnou na rty. Jak jsem říkala, schne to dlouho. Pak to teda teďka toho zaschlo, je to docela dobrý, ale s čím mám problém, že mě to strašně barví zuby, ono se to postupně jako uvolňuje do vnitřního rtu, nebo jako hodně se to uvolňuje na prostředku rtu a vnitř a zanechává to pak povlak na zubech. Takže je potřeba buď očistit, a nebo brzy to nějakou jako vykoumat, ještě jsem to úplně nevykoumala. Drží to ale docela obstojně, je to něco mezi leskem a matnou rtěnkou. Neřekla bych, že je to úplně top, ale použít se to určitě dá. A zase hezký odstín. Pak tu mám ještě tři věci od Maybelline. Mám tu Fit Me Matte Poreless v odstínu 110. Nechala jsem si tenhle ten světlý odstín s tím, že si myslím, že bude ideální, protože většina odstínu Maybelline je na mě strašně tmavá i v nejsvětlejší barvě. Spletla jsem se, protože tahle 110 je hodně světlá, a počká tady na mě asi až na podzim, protože momentálně jsem byla párkrát na sluníčku, trošičku barvy už jsem chytla a tohle je na mě už světlý moc. Takže hledáte-li světlý make-up u Maybelline, tak doporučuji tenhle ten. Jinak odstín teda je světlej, kvalita toho make-upu. Je to za mě hodně málo krycí, opravdu je to spíš takový sjednocující krém, takový tónovák. Není to vyloženě opravdu krycí make-up, takže to od toho nečekejte. Naopak to hezky sjednotí, matný efekt to vytvoří s tím, že to sem tam zase vytáhne nějaký ty šupiny. Takže není to úplně top, ale není ani podle mě úplně špatnej. Pak tu mám Brow Precis Fiber Filler, což je nová řasinka na obočí od Maybelline v odstínu Medium Brown. Tenhle ten štěteček, co to má, mě naprosto vyděsil. Je to takový zvláštní jako pádlo, takhle jako rozšiřující se a zužující se a vůbec jsem si nedovedla představit, jak tím to obočí vykreslím. Ono to tím nakonec vykreslit docela jde s tím, že ten opravdu konec dělám tím bokem, dělám to takhle tím bokem, víceméně, nebo tou špičkou. Ale co se mi u toho nelíbí, že to nanáší barvu nepravidelně a opravdu nějak jako hezky tím vykreslit jednolitě to v obočí mi úplně nejde. Takže bych nejdřív použila tušku a tímhle to pak třeba jenom zafixovala nebo podobně. No a poslední, co tu mám, je Color Drama Lip Contour Palette od Maybelline. Je to tahle ta paletka, už ji seženete i v drogeriích. Je to v odstínu Blushed Bombshell. A ta paletka teda kromě toho, že tam má štěteček, má v sobě takhle highlight, primer, tři konturky a tři barvy. Já si myslím, že ta konturka se v tomhle případě dá klidně použít i jako barva. Jak můžete vidět, už to mám upatlaný, už jsem nějaký zkoušela.
Přiznám se, že rtěnky v paletkách nejsou úplně můj šále kávy, docela blbě se mi to nanáší a tohle navíc není úplně dobře pigmentovaný a přenáší se to celkem těžce. Takže s tímhle úplně odvařená z toho nejsem, takže tak. Další, co tu mám ze spoluprací, je tahle ta krásná paletka. Je to paletka značky BH Cosmetics ve spolupráci s Carly Bible. A tu mám díky spolupráci nově navázanou s e-shopem pinkdot.cz. Já jsem původně chtěla vyzkoušet něco jiného, ale nakonec to nebylo na skladě, takže přišla možnost tady té paletky a když jsem se na ní podívala, jsem říkala, že jo, že ji moc ráda zkusím. A když jsem ji poprvé otevřela, tak jsem byla strašně ráda, že se ke mně dostala, protože to je jedna opravdu z nejkrásnějších paletek, jakou jsem kdy viděla. Tady nahoře najdete 4 rozjasňovače, s tím, že tohleto teda pro mě jako rozjasňovač určitě použít nejde, používám to spíš jako bronzer pro zvýraznění bronzeru. A dole najdete 10 očních stínů, z toho 5 je matných a 5 je třpitivých. Víte, že já miluju třpitivý stíny, takže to naprosto vítám. Jsem z ní fakt unešená. Ty stíny jsou dokonale pigmentovaný, vydrží na oku celý den, neopadávají, nepráší a hlavně se mi s nima strašně dobře pracuje. Opravdu se mi hezky různě blendí, různě mezi sebe ztrácejí, kombinují a dá se to opravdu jedna báseň. Je pravda, že některé stíny si jsou trošku podobné, třeba tyhle dva matný a nebo tyhle dva třpitivý jsou opravdu v podstatě skoro stejný, na oku nepoznáte nějaký rozdíl, ale používám ji velmi ráda a hrozně mě baví, takže tahle paletka za mě určitě velký ano. No a poslední spolupráce, kterou vám ukážu, a opravdu velká spolupráce, ohromná a mám z ní velkou radost, je tady ta s Brownem, který mě zaslal na vyzkoušení Sil Expert 3 IPL epilátor. Je to epilátor na způsobu takového toho laseru, který vás zbavuje chloupků dlouhodobě, respektive trvale. Určitě na to bude samostatný video, kde vám to představím v následujícím asi za 14 dní, za 3 týdny úplně podrobnějc, protože je to na delší povídání, já už to poctivě testuju 4 týdny. A potom vám to teda představím víc. Je to takovýhle strojek, který dáte do zástupky a postupně mačkáte a tím laserem se zbavujete chloupku. Používá se to na oholenou pokožku a jak říkám, víc vám řeknu v budoucnu. Ale můžu říct, že je to opravdu hodně zajímavá věc a jsem moc ráda, že ji tady mám a že ji můžu vyzkoušet. Tak a jdeme na moje nákupy. Něco tady mám, takový nezbytnosti bych řekla hodně. Mám tady novou barvu na vlasy a to Casting Cream Gloss od L'Oréal Paris. Mám ji v odstínu 403 intenzivní čokoládová, kterou jsem si brala ve slevě. Tenhle ten odstín se vyprodával za 52,90, až jsem si říkala, že ji zkusím, protože jste mě psali hodně, že ty L'Oréalky barvy jsou dobrý, takže uvidíme. Další dvě nezbytnosti a věci, co používám zas a znovu, a to je Rexona Maximum Protection a krém na nohy od Balea s ureou. Já myslím, že o tomhle asi netřeba se tady znova rozpovídávat, kupuju si to zas a znovu. Co jsem potřebovala, byl odličovač, takže jsem si říkala, že jednou zase vybočím a zkusím nějaký jiný, a ne tu ověřenou klasiku od Yves Rocher. A vzala jsem si tenhle ten přírodní od Alverde. Já se teda přiznám, že jsem jako si říkala, že to nemůže pálit, když je to přírodní, ale hodně z vás mě psalo, že vás to v očích pálí, takže jsem na to opravdu zvědavá, jestli to tak bude, no když jo, tak to prohodím v oknem a vrátím se k i prošéru. No a pak jsem měla chuť zkusit něco novýho, tak jsem si vzala pár novinek z obnoveného stojanu Trendy Dub, taky tam došlo k nějakým obměnám a přišly nový produkty. Vzala jsem si tam Highlightening Eyeshadow Cream Waterproof, což jsou 3 odstíny nových těch voděodolných stínů v kalíšku. Já mám odstínu 10, potom seženete ještě 20 a 30. Jedna je taková top a druhá je, řekla bych, trošičku zas dohněda. Já mám tady tu spíš šampáň nebo slonovinovou kost, já nevím, co to přesně je. Tyhle stíny, když jsem zkoušela v testru, tak mě přišly naprosto úžasně. Opravdu jsem to nanesla a ono to drželo. A když jsem to donesla domů a vyzkoušela poprvé doma, tak jsem zjistila, že je to v podstatě úplně jiný produkt. Jo. A možná to i uvidíte, že ta vrstva tady je opravdu taková, ono to hezky třpití, opravdu je to hezky rozjasňující, ale že není taková jednolitá. Ta barva se těžce nanáší, je to takový pěnový konzistence, takže se to
přetahuje z části oka na druhý a když to prostě chcete dělat jednolitou barvu, tak to úplně nejde. A jako druhá věc se mi to strašně rychle slilo. Jak jsem prostě v práci zkoušela ten tester, tak ten mě na ruce držel, nemohla jsem to ani smejt a tohle prostě je jak něco jiného. A vůbec mi přijde, že to není ono. Takže jsem říkala, jestli to třeba není tím, že to byl ten tester trošku proschlej, jestli to třeba trošku proschne, bude to lepší, uvidíme, ale zatím z toho takhle nejsem nadšená. To samý mám bohužel ještě s touhletou Ultra Smoky Eyeshadow Pen, kterou mám v odstínu 0,50. Je to jumbo tuška, která má takhle z jedné strany tu tuhu a z druhé strany takový ten pěnový aplikátor. No a tahle tuška má ten samý problém, to znamená, že na oku nedrží, přelévá se a je prostě problém ji tam udržet. Já vám ukážu, co to udělá, když to přejedu tou houbičkou, kterou k tomu dostanete, jo. Tak, takhle to přejedete a vy v tu ránu máte prostě ten rozmatlaný a v podstatě pryč. Jsou v tom i takový třpitky a ty se asi prostě chytají na ten aplikátor nebo i na štětec, když to nanáším. Takže naníst nějakou hezkou rovnoměrnou barvu fakt nejde a je to peklo. Navíc se to stejně jako tamto strašně rychle slévá. No a poslední věc, kterou jsem si koupila, je Colourstop Fluid, což je ochrana nechtové kůžičky. Je to něco na způsob tekutého silikonu, což znamená, že vy to nanesete, ono vám to v okolí toho nechtu zaschne, vy potom nalakujete nechty a ty vlastně přetahy máte na tom, takže pak to jenom sloupnete a máte klid. Co mě u toho štve, je ten slaboučkej a maličkej aplikátor, má to v podstatě takovou tu krátkou štětku, kterou nanášíte tekutý linky a na ní s tím prostě pořádnou vrstvu kolem nechtu dá docela práci. A za druhým se mě nedařilo sloupnout to jako jedním tahem, opravdu jsem to musela spíš škrábat z okolí toho nechtu, což mě neusnadňuje tu práci. Takže tohle taky úplně zatím nejsem si jistá, ale je fakt, že jsem to zkoušela jenom jednou a že třeba to dostanu do ruky a bude to lepší. Od Balei tu mám ještě jednu věc a to jsou nose strips, tyhle ty pásky na nos, které mají vytáhnout černé tečky a nečistoty z okolí nosu. Já už tam mám jenom jednu, prodávají se takhle v tom balení tři. Jednu jsem zkoušela já, jednu Michal a jedna je teda ještě tady. A u mě to absolutně vůbec nepochodilo, mě to nevytáhlo z nosu vůbec, ale vůbec nic. Mě to teda na tom nose nechtělo držet, takže já jsem se to tam pak musela trošku i přidržovat, ale nevytáhlo to absolutně nic. Michalovi trošku jo, tam to bylo docela úspěšný, on teda čekal, že mu to úplně jako vyčistí ten nos, což se samozřejmě na jedno použití nestalo, ale myslím si, že to bylo podstatně úspěšnější než u mě. Takže za mě ne, na mě to nefunguje, ale u Michala to docela fungovalo. No a poslední nákupy jsou tady tyhle ty dva laky na nechty, jsou to kolorami z limitky Fairies Pale, je to teda Maybelline. No a tahle limitka se pyšní čtyřma nádhernýma odstínama, já mám 492, což je taková pastelová mint a 497, což je duhový top coat. V nabídce je potom ještě taková nádherná světle růžovoučká pastelová a ještě jeden top coat se třpitkama, tuším stříbrno-černýma. A taky to nevypadá špatně, ty laky jste 39,90 a opravdu se po nich jenom práší, protože jako jsou nádherný. No a poslední dvě věci, co tu mám, jsem dostala a to od ségry, ona si probírala tu svoji kosmetickou sbírku, kde má asi tak 10 věcí a z toho ještě další dvě vyřadila. Dala mi tuhletu gelovou masku, která je právě na černý tečky, je to Clear Skin Professional od Avonu. A potom tu mám od ní ještě Fix & Go Cool Waves, maska ne, ale mlha na vlasy, která má udělat takový ten efekt těch vln a spíš to jako udržet ten účes. Je to myslím ta slaná mlha. Ségra teďka má krátký vlasy, takže tohle už nepotřebuje, takže mi to dala. No a to je všechno z celých těch nákupů, já si myslím, že a novinek, já si myslím, že toho vůbec nebylo málo. Dejte mě dolů do komentářů, vidíte se s něčím z toho máte zkušenosti, jestli jste něco z toho zkoušeli, a nebo jestli vás něco z toho zaujalo a chcete o tom co nejdřív článek. No a já vám popřeju nádherný léto, užívejte si června a konečně nádherného teplého počasí a těším se na vás zase někdy příště. Mějte se hezky a zatím ahoj.